Dobrý den, tady policejní stanice. Dobrý den, já jsem se posunul v nějaké místnosti a vůbec nevím, jak jsem se sem dostal. Mám vlastně nějakou ztrátu paměti. Nevidíte něco kolem sebe? No, je tady záchod, nějaké okno, ale tím se neprotáhnu, je hrozně malý. A je tady zamčeno, vůbec nevím, jak jsem se sem dostal. Dobře, zkusíme najít adresu, odkud voláte a ozvedeme se vám později. Nashledanou. Dobře. Bych nevěřila, ale je to určitě nějaká hloupost. Hele, Frede, začíná ti za půl hodiny konference, neměl bys tam jít? Jo, máš pravdu. Děkuji za připomenutí, zatím. Den. Už jsem to vyšetřil, můžu jít za vámi. Děkuju moc. Jak se jmenujete? Já se jmenuji Alex. Já jsem Eva. Jak jste se dostali do tady toho místa? Vlastně jsem byl násilím dovlečen. Později jsem se dozvěděl, že to byl policista Fred a zamkl mě v neznámé místnosti. A ještě jsem vlastně měl ztrátu paměti, protože mě udeřil nějakým předmětem, ale tu si moc nepamatuju. Oběť! Zachránil mě policista jménem George. Děkuju moc tímto za záchranu. Oh, děkuji za rozhovor. Nemáte záč? Ach jo, ty vaše hry.